Ty ještě, o! Takže, 3, 2, 1, teď! Tři, dva, jedna. Takže zdravím všechny, já jsem Hoge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další let's play ze hry Clash Royale. Tak, jsme teda na hlavním účtu, no a tentokrát, jak můžete teda rovnou vidět, tak tady máme legendary čestku, která mi padla z bitvy. Já jsem ani nečekal, že můžu mít takovýhle štěstí. No a den předtím mi tady do speciální nabídky padla další legendary čestka. Takže dneska si otevřeme dvě legendary čestky za použití gemu. Potom se podíváme tady na Grand Challenge, zkusíme zahrát, uvidíme, jak nám to půjde. No a další novinka a poslední novinka, asi nějaká takováhle největší, je ta, že mám level 10. Já jsem si to teda chtěl odkliknout tadyhle z videjku s tím, že jsem jel ze školy a prostě takový to jo, otevřu si chat, někomu tady donatnu. A donatnul jsem a vůbec mi nedošlo, že mám 9999 XPček z 10 000 a vůbec mi nedošlo, že to mám vlastně připravený, nebo nespomněl jsem si. A donatnul jsem tamhle týpkovi, nevím teďka komu. Tady Royal Giant a to už je pryč dávno. A prostě zmizelo to a naskočil mi tam ten level. Samozřejmě jsem si to screenshotnul, nic novýho, myslím si, že to všichni znáte. Každopádně zdraví Gamaty a zdraví Wolverine. Všichni se tady diví, jak to, že jsem už takhle brzo ze školy, máme teďka nejméně hodin v týdnu. To v tady ten den, ve kterém to točím, máme tedy pondělí. Nobody cares what you think. Mám taky hodně dobrý deck, novej, který mi zatím teda moc dobře funguje. Jakž takž funguje, ale jsem s ním spokojený. Raketka je tam strašně dobrá, Wizard je dobrý a hlavně mám všechno namaxený z minulého videjka. A ještě potom, co si tady koupím legendary čestku, tady si tu druhou legendary čestku vlastně otevřu hned za ty gemy. A tady si koupím ještě Grand Challenge, tak mi zbyde nějakých 600 gemů, jestli dobře počítám. No a za to si koupím další legendary čestku, počkám, až padne v shopu. A potom už si nekoupím asi nic, protože budu mít opravdu, nebo 500 gemů mi zbyde nějakých. Myslím si, že už to tady okecávám dost dlouho a myslím si, že můžeme už začít. Takže asi začneme tady tou legendary čestkou ve special offer. A nejdřív si tak jako řekneme, co si asi tak přeju. Zapomněl jsem se nasadit sluchátka, ano. Přeju si buď Minera, nebo si přeju... co bych si ještě tak mohl přát? Many months later. Přeju si Minera, nebo princeznu. Lava by taky nebyla zas tak špatná. Já se můžu rovnou podívat tady. Tady se podíváme takhle. Tak. Za 4 dny bude ten Inferno Dragon, tak doufejme, že v té poslední legendary čestce za těch zbývajících 500 gemů, za těch pár dní, jestli to teda vůbec padne, tak doufám, že tam by padnul, protože Inferno Dragona bych opravdu hodně moc chtěl zkusit. A Miner by byl dobrý, Sparky by taky byl dobrý v kombinaci s Lumberjackem a Ice Wizardem, který mám. Princezna by byla parádní, tu bych chtěl moc, Láva ta by za stolik nevadila a Lok je taky dobrá karta, hodně dobrá, co si budeme povídat. Jdem teda na to, už jsem to tady okecával dost dlouho, takže 3, 2, 1, teď! Tak, tohle je teda legendary karta, kterou jsem chtěl snad úplně nejmíň. Ale samozřejmě jsem za ní rád, protože kdyby mi padl Ice Wizard, který už mám, tak se asi poseru. Tohle je ještě dobrý, ještě jsme na tom dost dobře, dámy a pánové. Jdeme otevřít teda druhou legendary čestku. 3, 2, 1. Říkal jsem, že by to nevadilo, ale neříkal jsem, že to potřebuju. Máme teda Dulok, máme Lávu, máme prostě všechny kraviny. Rovnou mě napadlo, že ze všech legendary kart, který mám, si můžeme zkusit poskládat takovej, řekněme, full legendary deck a dáme si s ním takovej troll attack. Tak, legendary karty mám teda 4, myslím, že víc teda. Ale uvidíme, co se nám s tím povede.
dáme je tady do první liney. A uvidíme, co bychom k tomu dál mohli přihodit. Tak. Máme tady Lávu, Lambra, Lok a Ice Wizarda. Co můžeme udělat dál? A tohle to si myslím, že už je dobrý. Takže máme teda z půlky. Máme tady teda 4 legendary karty v deku. Uvidíme, co s tím budeme moct províst. A jdeme teda historicky první etek s Lávou a Logem. Ne. S Logem opravdu neumím. Neumím s ním. Poprvé jsem s ním. O! Minioni, krásná damage. Krásná damage. Na to, že jich bylo takhle málo. Tak, trošku bychom to mohli okořenit. Uvidíme, co s tím týpek udělá. O, Valkyrie, krásně ty minioni jedou, paráda! Minioni krásně, Ice Wizard přežil? Ice Wizard přežil! Ještě jsem tady zbytečně zepoval. Ta láva se tady parádně rozprskla a jedna towerka... Nejde dolů, nejde dolů, nejde dolů, ale bude to těsný, bude to hodně těsný, dámy a pánové, 100 hitpointů na poslední towerce, což znamená jedinou věc, což znamená, že se budeme bránit, ano, to jsem chtěl říct. Skeletoní level 10, to si ze mě děláš srandu, ne, teď je to level 8. To co z toho vylezlo za týpky, ani nevím kolik má log damage na towerce, máme tady 108 hitpointů, dá to? 108, neumím počítat, nějakých 80-90 hitpointů tam bude, dobře. Uděláme to následovně, joj, týpek se toho nebojí. Šup, krásně, s pomocí toho logu to jelo fakt parádně. Ale útočíme tady zatím jenom proti levelu 8, no, uvidíme, jak se bude dařit dál, jak se bude dařit a nedařit. A máme tady 1-0 proti levelu 8, vůbec nevadí, takhle nám to padlo v matchmakingu. Uvidíme, dáme si ještě, o, ale já jsem si to myslel, já jsem tohle to chtěl říct na začátku videa. Všichni lidi, co jsem viděl, že jim padla legendary chest, tak mi psali, že hned po legendary chest jim padla epic chestka. Tam bude takovej ten cycle a ten určitě to bude tak, že jdou po sobě, takže tady máme 10 epiků, 10 kartiček, 12 hodin odemykání. Proč ne, můžeme to dát odemknout, tohle už opravdu odemykat nebudu. Za 100 gemů si tady koupíme Grand Challenge a potom ještě 500 gemů si tady nechám na poslední legendary chestku, která doufám, že přijde v příštích dnech. Dáme si tady ještě jeden etek, jsem na to fakt zvědavý jako prase, protože tadyhle ten deck je fakt hustej, dámy a pánové, fakt hustej. Paráda, mušketýrko, chcípni, krásně, mušketýrka je dole. Tak, tady přichází ta chvíle pro tyhle ty Spear Gobliny, který jsem si vzal hlavně kvůli jako věcem jako je Prince, velký peka, mini peka a takovýhle prostě na odlákání. Hodíme tam Lambra, týpek už musí chcípat, kolik mám legendary karet tady. Krása, Valkyrie je mrtvá, určitě, není, je. Není, jo, týpek to stih, dobrý. Týpek tady jede sprint. Tak to bylo hodně overpowered, tohle z toho, to ne. Jej, double mušketýr, no to si ze mě děláš prču. To si ze mě děláš prču, týpku. Ty brďo. Je to celkem vyrovnaný, no, je to level 9. Ale level opravdu nic nenaznačuje tady v této hře, tady
když má týpek dobrý karty, tak prostě... Aha, tohle to už byl overtime. Tyjo, tak to byla dlouhá bitva. Něco jsem mu tam zničil, částečně. Dobře, tak. A vrhneme se teda na moji historicky první Grand Challenge. Můžeme vyhrát až 22 000 goldů. S tím, že na tuhle věc už si přepnu deck, tady budu opatrnější, tady nebudu trolit. I když vím, že tady ten deck je dobrý jako pras. Tak, to jsme teda doutočili. Já si myslím, že by to z tohohle z toho let's playe mohlo být všechno. V příštím videjku se podíváme tady na Grand Challenge, kterou si zapneme. Uvidíme, jak nám to půjde, doufám, že nám to půjde dobře a uvidíme se teda zase u dalšího videa. Čau! Yeah.